Přinesu maso domů, tak ho především neoplachuju. V případě, že bych ho náhodou opláchl, tak se může stát, že roznesu nějakou místní nečistotu po celém povrchu masa, to za prvé, a za druhé vytvořím tam i ideální podmínky pro růst mikroorganismů, který milují vlhké prostředí. Poté se maso zabalí do nějakého obalu, nejideální plastový sáček nebo plastový speciální box do ledničky, vložím to do ledničky a v ledničce se uchová při teplotě co možná nejnižší.